Takže my máme počkat. To je Amča. Tady má svůj dům. Tam je Míša. Tam má taky svůj dům. Jaké jsou tvoje pocity před závodem, Míši? Dobrý. Těšíš se? Jsem nejedla, ale ještě jsem se neposrala. Něco za něco. Šla jsi srát aspoň ráno? Jo, ale nebyla to sračka. Tak to je dobrý. Tu jsem nezažila hodně dlouho. Takže super. Co ty, Marťo, jak si myslíš, půjde nám to s autem? S autem, to je v parádním stavu. Jo, je v parádním stavu. Nastartovalo jasně, ráno, jasně, jo. Úplně nastartovalo hned. Ne, hustý. Akorát za 100 brzání a všichni na tebe čumijou, jak kdyby to viděli poprvé, jako jo. A co ty, Amčo? Co si myslíš o závodě? Budeš hodnej? Ne? Budeš hodnej? Nebudeš? Budeš hodnej. Veď, že budeš hodnej. Těšíš se? Se těšíš, když pojedeš 60 km? Ne? Skončíš první? Určitě jo, že jo? No to rozhodně, tak minimálně v oblastním máš velkou šanci. No, několik do salámu. Je to tak? Pojď za Skyem, když tak. No. Tak jo. Bude to arabo poníka. Víš to, půjďte pěkně, něco si zakalo. A mě se nás páni dojí. Hej, nepříští závody tady. Nepříští závody tady. Máme vlog z auta. Chladící tým na výletě. Vyrážíme. Jdeme na Crew Point číslo 2. 3? Dokonce 3. OK. Tak jedem.